nadýmání, říhání, poruchy trávení, poruchy imunity. I na to má naše společnost výborné řešení v podobě přírodních kapslí Digestive a Aloe C+. Kapsle digestive obsahují kořen čekánky, v němž najdeme inulin. Inulin je polysacharid, který nám pomáhá, abychom měli správné střední bakterie a který nám pomáhá třeba při cukrovce, při nadýmání, při cestovní zácpě. Aloe C plus v sobě obsahuje aloji a také přírodní ovoce kamu, -kamu s vysokým obsahem vitamínu C. I v áloji najdeme inulin a v kombinaci s přírodním C nám áloje nejenom pomůže při trávicích potížích, ale také nám výborným způsobem, přirozeným způsobem zvedne imunitu.